Dnešní utkání bych asi zhodnotil kladně, co se týče toho, že jsme vyhráli. Myslím si, že vstup do zápasu se nám povedl, ale v druhém poločase jsme dělali výrazné chyby. A soupeř nás dotahoval, takže tam se musíme podívat, co a jak. A uvidíme do dalšího zápasu, že ten bude hlavní. Máme první matchball a uděláme to maximum, aby jsme vyhráli.